Film Poslední závod je film, který pojednává o závodě, který se tady odehrál a o kterém každý Krkonošák ví, protože toho závodu se zúčastnil Bohumil Hanč, což byl jeden z nejlepších lyžařů našich tenkrát, ale bohužel ten závod tenkrát pro něj dopadl tragicky a on společně s jeho kamarádem Václavem Vrbatou vlastně tady na těch kopcích během toho závodu zahynuli. Jeď, Hanči! Jeď! Nohy. Mám je sedřený. Zdáváš? Já jsem hrál Emericha Ratha, což je vlastně postava, která z toho příběhu, tak jak se tady leta vypráví, docela vypadla, ale přitom je hrozně zásadní, protože Emerich Rath byl pražský Němec, který s těma klukama taky závodil a vlastně to byl člověk, který toho Hanče našel a snažil se ho dovést na tu Labskou boudu. A tohle to byl vlastně náš základní tábor, ze kterého jsme vyráželi natáčet na kopce tenhle ten náš film. Museli jsme se naučit jezdit na těch historických lyžích, což jako klouzat se po tom sněhu není tak těžký. Horší je, když člověk má třeba udělat nějaký pěkný oblouček, když jede z kopce, protože ty lyže nemají žádnou hranu, takže opravdu blbě zatáčej, ale měli jsme na to odborné poradce, jednoho pána, který ty lyže přímo i vyrábí a dokáže na nich úplně skvěle jezdit. Absolvovali jsme i takový kurz otužování. Myslím si, že nám to během toho natáčení docela pomohlo, protože někdy tady byla fakt hrozná kosa. Jednou nám dokonce i zamrzla technika, takže jsme nemohli dál ani natáčet. Vem si citron, ten ti pomůže! Jsem první! Tři! A vezmi si moje rukavice! Tohle je mohyla Bohumila Hanče, která vlastně stojí na místě, kde Emerich Rath Hanče nechal, protože našel ho o pár set metrů tam, ale tohle je to místo, kam se v té vánici dostal a odtud pak pokračoval sám na Labskou boudu, což přesně nevěděl, jak je daleko a snažil se dojít pro pomoc, aby Hanče ještě zachránil. Ve filmu je scéna, kde Rath zapichuje kříž na místě, kde vlastně toho Hanče nechal, což je tohle z toho místo, my jsme to reálně točili trošku dál. Takhle se to fakt stalo, že on hned druhý den šel do těch hor a na tom místě udělal takovej provizorní pomníček a potom za nějakou dobu tu vznikla tahle ta mohyla. On to byl velký sportovec, což je taková hlavní část té jeho slávy, protože on dělal všechny sporty od boxu přes kanoing a do toho to byl asi fakt charakter, protože se ví, že za druhé světové války on měl takový malý krámek na příkopech a tam schovával nějakého žida. Snad byl i ve vězení za propagaci západního stylu života, protože on měl hrozně rád ten tramping. On byl takový světoobčan už tenkrát. Moderní člověk. Tohle za náma je mohyla Hanče a Vrbaty. Hanč a Vrbata to byli jako blížší kamarádi, protože tady žili v Krkonoších. A proto se taky Vrbata do těch hor vypravil, protože chtěl toho kámoše trošku podpořit. Ale problém byl v tom, že zatímco v údolí bylo hezky, tak na horách řádila vichřice a to Vrbatu taky překvapilo. Další věc, co je pro mě hrozně cenná, je, že jsem pořádně ty Krkonoše díky tomu filmu objevil a ještě do větší hloubky vlastně prohlídnul ten příběh a vůbec to, že člověk narazí na takovou postavu, jako byl Emerich Rath, tak je taková cenná věc. Pro mě to toulání je hrozně dobrý, když člověk chce přemýšlet
protože jsem jako malej chodil do turistického oddílu, tak to mám hodně spojený právě s tím dětstvím a s nějakýma zážitkama z těch cest. Když jsme třeba na táborech jako měli ty dvoudeňáky, trojdeňáky a vlastně to mám hrozně spojený s tou partou a s tím, že člověk jako je to úplně něco jiného, než se s někým sejít v hospodě nebo s ním jet k moři nebo něco, ale vyrazit spolu na cestu a mít ten čas, kdy si můžete povídat a sdílet vlastně ten zážitek té cesty, je pro mě něco hrozně, hrozně příjemného. A zároveň, když se člověk to volá sám, tak to má zase úplně jiný rozměr, protože si tak nějak může popovídat sám se sebou.